Jmenuji se Radovan Bečák, jsem nezávislý marketingový konzultant a vítám vás na serveru Ofenzivní marketing. Naše konzultační a tréninkové středisko vzniklo v roce 2002 s hlavním cílem pomoci malým a středním firmám vytvořit trvale prosperující firmu. Od samého začátku až dodnes se řídíme základním vzorcem úspěchu, který zní: chcete-li dosáhnout svých cílů, tak stačí přijít na to, co udělali jiní úspěšní před vámi, aby docílili toho, čeho chcete docílit nyní vy. Z tohoto důvodu neustále podnikáme rozsáhlé pátrací akce po nejúčinnějších prodejních strategiích světa, po nejlepších prodejních technikách a postupech, které mohou vaši firmu rychleji posunout vpřed a nechat tak vaši konkurenci daleko za vámi. Naše vize zní: zpřístupníme úspěch těm, kteří po něm touží. Pokud tedy vaše firma touží získat více nových klientů, udržet si klienty stávající na palubě, zvýšit prodeje, snížit výdaje a dosahovat každoročně vyšší zisky, a to bez ohledu na to, zda se nacházíme v těžkých ekonomických časech nebo ne, obraťte se s důvěrou na nás. Představíme vám vysoce účinné modely prodeje, speciálně vyvinuté pro fungování úspěšné firmy. Proč právě my? V čem se lišíme od ostatních? Nestojíme o spokojené zákazníky. Toužíme mít nadšené klienty. Neřídíme se heslem náš zákazník, náš pán. Řídíme se heslem náš klient, náš král. Nelpíme na vlastních zkušenostech, nejdeme cestou intuitivního marketingu ani cestou pokus omyl. Naopak stavíme na flexibilitě, na silném zaujetí pro věc, na kritickém myšlení a nenasytné touze po vědění, zdokonalování a změnách. Nedoporučujeme zastaralé, málo účinné nebo přímo destruktivní prodejní metody. Předáváme univerzální a vysoce účinné prodejní způsoby používané nejlepšími obchodníky světa. Proč se snažíme každý den zlepšovat a rovněž pomáhat našim klientům patřit mezi špičku? Žijeme ve světě, který se mění doslova každý den. Žijeme uprostřed globální marketingové války. Bylo by tedy naivní a hloupé domnívat se, že používáním zastaralých prodejních schémat, která se spíše podobají taktikám a strategiím bývalé sovětské Rudé armády, že bychom takto mohli s úspěchem čelit dynamickým virtuálním společnostem zítřka. My jsme ofenzivní podnikatelé, to znamená, že intenzivně pátráme po nejlepších zdrojích informací, tyto informace zpracováváme, testujeme a poskytujeme našim klientům v podobě vysoce účinných prodejních taktik a strategií. Vážení podnikatelé, pokud cítíte z naší možné spolupráce přínos pro vaši firmu, neváhejte a dohodněte si s námi bezplatnou hodinovou konzultaci telefonicky na čísle 736 614 310 nebo e-mailem radovan@ofenzivní-marketing.cz. Děkujeme vám za pozornost, bude nám ctí a rovněž potěšením posouvat vaši firmu více vpřed.